to byl skutečně jako nejenom vynikající fotbalový odborník, ale vynikající člověk. Měl velký srdce a je strašná škoda, že tady s náma není. Na 15. duben připadají nedožité 50. narozeniny Vlastislava Marečka. Trenéra, který v první lize úspěšně vedl nejprve Zlín a poté Teplice. Ševce dovedl jako úplný nováček ke 27. místům, což od té doby nikdo nepřekonal. Na Stínadlech zase dotáhl žlutomodré hned v premiérové sezóně na třetí příčku a tím pádem do pohárové Evropy. Jeho skvěle rozjetou trenérskou kariéru bohužel předčasně ukončila zhoubná rakovina. Oblíbený kouč zemřel v září 2007 ve věku pouhých 41 let. Byl to prostě takový ten bodrý moravák, on byl kouzelný, prostě, že všechno strašně prožíval. Vím, že když se blížil zápas na Slovácku nebo ve Zlíně, tak už nežil ničím jiným a chtěl tam vždycky uspět, protože se vrátil vlastně domů tam mezi ty svý a přijel tam s Teplicema a vypisoval různý odměny, různý srandičky pro nás. My jsme na něm věděli, jak moc chce tam uspět. Nepodcenil se menší detail k tomu zápasu a ta příprava byla naprosto dokonalá. Zmíli startoval trenérskou kariéru a dokázal ty věci, které dokázal, ať být u nároďáku do 21, ať je prostě víc dobře Zlín, víc dobře Teplice, tak hluboce smekám a říkám Vlasta, díky Vlastovi já dělám fotbal, takže já jemu směrem k fotbalu, jakoby k trenéřině, vlastně víceméně vděčím za všechno.